Státej, konečně jsem státej, konečně máme plný lobby a nikdo nelívnul. Finally. A spekíme Luka, co vyhrál minulou hru, takže let's go. Ok, padl mytickou čestu. No, státý, držte ho. Ok, státý, držte ho. Shut the fuck up, kamo. Ok, Luk vyhrál minulou hru. A Luk si nepopnul solo track. Popnul, ok, je to glitch. Ok, takže Luk vyhrál minulou hru a tuhle hru začíná se 100 na 100. Zlatým spasem z mytický česty. S dvouma Big Shieldama, Slurfishkou a Shockwaveama. Luk má hodně dobrý loot, ten kláv. Má hodně dobrý loot. Dá se dva viny, no jakoby příští hru mu to je u píče, jestli mu tam letí, že Luky na se si vyhraje tuhle hru. Nádherná palice mu tam nás přistála. OK. To je první kill nebo druhý? To ukazuje kill, když spektím. Uvidíme, jestli je tam ty pegut. Určitě je vělo, že má vampet. Je, vyjeb ho, prosím, vyjeb ho. Vyjeb toho kokota, kámo, je to slabý, tvoje starý dědek. Takže hraš proti týkoli, který mu je 23. Ježíš, prosím, ať mu dá 200, ať dá vyletovi 200, kámo. Oh, ježíš, to čopnul, škoda. Prosím, ať dá vyletovi 200. Prosím. Ježíš, no, tak no. Kámo, máš 5 granátů, ať využije nějak ty granáty. Použij granáty, kámo. A už dostávaj grief. Už se někdo všiml, že tam fajtí. Podle mě byl jenom utíká, protože jsem se dva na stream a já jsem byl utíká. Oh, no way! No way! Vyhlede do lobby! GG! GG! To bylo. O, oh, dostal snipe tenhle týpek, what? 28 lidí, ale je to víc a víc taklý, ne? Každou hru. Mně přijde. Ten týpek vysnul hodně matra, ale na tom fightu. Oh! Už druhá hlava? To je tenhle týpek se nezdá. Tenhle týpek se nezdá, actually. Bude chtít pro loot, protože potřebuje refresh. Možná vysí až moc matra, by podle mě zvládl přeběhnout bez toho toho. Bez toho až moc matra dle mého. Ok, ale refresh no. Ok, udělal si shockwave look. Holy shit. Vem 90 místo primal. Miníčka vezme, ok. Kámo, tenhle týpek je na tom hodně dobře. Tenhle týpek je na tom hodně kurva dobře. Jestli ten Leborz vyhraje tuhle tu hru, tak má dva viny a získává Harley Quinn. Dal by back to back win, by the way, tenhle týpek vyhrál tu minulou hru, takže bylo by to back to back. Uvidíme. 18 lidí, tak je to stakli jak minulou hru, no. Harley Quinn. Uvidíme. Zatím top 18. Uvidíme, jak se mu bude dařit, jako... Shieldy má v pohodě, matro má, jako nemá nějak ultra moc matra, ale jako je to v pohodě. Kdyby to byly arény, tak mám v podstatě skoro full matro, ok? Ten shockwave je tak broken, kámo. Ten shockwave je extrémně broken, ale zase ho nechce zakazovat. Protože bych pak musel kontrolovat každému celou hru, jestli ho nepoužil. Jako těch 30 čípů je fakt moc. Ok, tady vysí až moc matra, podle mě. Asi nějak chillu, co máme jako dělat, kam mám tady mlátě do stolu, když spekním tapeka. A fakt stop je brain dead. Tě přijde co jako mám dělat? Spekním tapeka jak hraje, co jako? Co po mně chcete, abych dělal?
Potřeba by najít nějaký healy na white. Ok, další dva typci umřeli, to 15. Chtěl by to, aby našel nějaký dva, nějaký healy. Křič na nás, prosím. Tak schválně, no, uvidíme, jak to zahraje, jakoby. Jako Matro a Lud na aby vyhrál má, teď to nesmí posrat on, že jo, nebo nesmí mít nějaká unlucky, třeba někdo dává pump, ok. Totální win teďkovi, pod ním. Zahodil spaz, ne, si z toho všiml. On si toho nevšiml. Všiml, teď si toho všiml, určitě, že nemá spaz. Yes. Ok, má tady houby. Okay, nemá čas je popnout v klidu, protože má kolem sebe dost lidí, top 13. 13 dní na takovou malou zónu, už je docela dost. Jsme zařvi. Tak pojď. Vypopuji ryby. Má tam ještě nějaký shieldy. Ok, shockwave bude na high. Ok, vypadá, že má high, I guess. Uvidíme, jestli on někdo bude kontestit. Ok, týpek tady má taky shockwave bluff, každopádně dosáhá dva hity hned. Pomůžu shockwave mu. Ho podkopal. Ok, vypadá, že tady budeme mít fight o high. Oba týpci mají shockwave look, takže to bude zajímavý. Ok, Luke vypadá, že se na to vysral. A buď ho podkope, anebo na outro. Oh, dostal nepříjemný hit ze spasu, ovšem ze strany. A tady Luka se nejspíš dohrál. Dostal spray zájem, plus ho tady bude chtít pushat tapek, protože ho kreknul. Luke na 20 hátka, týpek zájem padá dolů a zabíjí se na pol. Volpix na, teda Luke na poslední sekundu utíká. Musí si šokojnout do zóny, každopádně se bojí, že umře na zónu. A Luke umírá na zónu. No way. Unlucky. Tohle mohla být Luka druhá výhra, mohl mít Harley Quinn. Rip. Škoda. Moc. Bylo si té sásky. Ok, máme tady Michaela, to už jsme taky jednou spektili. Víte, že vyhrál. Tak. Michael tady fajtí s nějakým týpkem o high, má shockwave, bude ho používat. Skakuje na high. Ok, bere mu zejna prvního dosa, pam pam! Best player! Má tady best playera, top 6 situace. Má ultimátní high, má shockwave look, ovšem má jenom 100 matra. Ok, 4 tapeci, jeden, dva borci umírají na zónu. Top 4 situace. Best player má high. Ok, dává refresh, tam byly ryby, ovšem ryby se nesmí používat na auto. Uvidíme, jak to bude. Best player na 30 hápkách je mimo zónu, dostává tyky od zóny. 1v1, má 18 hápek, umírá na full, ne! A Jakub si připisuje win. Unlucky. GG. GG.